stále sledujeme velkou převahu domácí od celku v závěru první půle. Vaší centr a je to 2-2, přece jen Baník vyrovnává a je to vyrovnání zasloužené. Aktivita Baníku přece jen přinesla úspěch a Jakub Šašinka se naskočil na ten centr a ostravský mladík s číslem 31 tedy vyrovnává Jakub Šašinka a jeho první ligový gól. Nutno vše pochválit také skvělý centr podání Patrika Mišáka a Jakub Šašinka teď uplatnil své centimetry a Zdeněk Křížek byl tentokrát bezmocný.